Já se rozsvítím. No, to je lepší. A já vás vítám u dnešního videjka a dnešní videjko je vlog z mého víkendu, nebo jakoby soboty a trošku neděle, ale neděle tam bude míň. A doufám, že se vám tenhle vlog bude líbit. Vůbec není povídací, je to spíš jako, že prostě vlog realisticky. V tomhle vlogu vám ukážu nějaký nákupky, pojedeme na nákupy spolu, taky učení, jahůdky, recepty a prostě to bude mega moc, takže doufám, že se vám to bude líbit. A nezapomeňte mě sledovat pro více videí a já už se teď přesouvám do soboty, takže jdeme na to. Je takový jakoby intro, jo? Takže tak. Daj postižení. Teď se vám jen chtěla říct, že se přesouváme do Auparku na nákupy, vzhledem k tomu, že jsem vám natáčela videjku, ale ono tam pršelo a nebylo tam dost dobře rozumět, tak tady je nákupy, tak abyste viděli, o co jde. Budeme se dát do obchodu. Asi budu nejdřív sem. Takže jdeme do obchodu. Takže my teď máme nakoupeno, byli jsme v Sinsay a ještě koukáme, že bychom šli asi do DMK a nebo nějaký nápoj koupit. Že bychom ještě teď byli v DMku, protože prostě DMK. A nechám si tam koupat tuhle proteinovou tyči. Lidičky, takže my jsme teď došli, jako prší, ale nevadí. A jsme tady na řemeslných trzích na nábřeží. Projdeme si to tady, vyplníme nějaký soutěže a pak jsem osvědl k tomu, že pořád nepřestalo pršet. A my jsme tady prošli ty stánečky. Je to mega cringe, jo, mně se to mega líbí, jo. Takže jakoby je to fakt super a teď jsem si šla sednout do auta. My totiž máme tady zaparkováno přímo tady. A půjdu vám natočit nějaký videjka. A no takový divný v autě točit videjka. No nic, ale půjdu vám natočit nějaký videj. Jo, i vám ukážu, co jsem si koupil v Sinsay. To bude to takový mini haulík, co jsem si koupil v Sinsay. Zaprvé tenhle uchvatný náhrdelník na prostě na krk. Jo, to bylo v tomhle. Moje sestřička dostala druhou. Pak tuhletu mega hezkou sukni. Já jsem z ní úplně jakože what to me. To je mega pěkný, jo. Jako ono to není pořádně ani fakt jakože mega líbí. Přesně vím, jaký sladím, jo. Takže, abych vám trošku řekla, mně se tenhle styl oblečení extrémně líbí, jo. Jako ani nechtějte vědět, kolik stála, ale třeba v H&M nebo v New Yorku, tak úplně stejná sukně stála jako dvojnásobek, jo. Takže patrují! Jako za dvojnásobek ceny úplně stejný. Dobře, tak to je to úplně, já se vám podívám, jak je to značka. Ale to je jako značka přímo Sinsay, tak jako pro to asi levný. Ale jakože nejmenší velikost, tak jo. A to je všechno, co jsme si koupili. Pak jsme šli do DMK a tam jsme si koupili hroznový cukr, mango a marakuža a jako lavnoví. To je úplně super, jo. Já tenhle závěr přetočím tak na třetí, jo. Takže změna plánu. Já jsem vám teď sestříhala nějaký videjka a vzhledem k tomu, že pořád leje, jako úplně propršená sobota, takže fakt super. Tak jsme se rozhodli, že pojedeme k babičce. A jen jsem chtěla říct, že tohle je fakt realistický, jo. Chtěl by to rozsvítit. Jo. Takže, abych vás zasvětila do situace, co se všechno teď stalo. Já jsem byla u babičky a tu jsme prostě babičku, prostě návštěva takové babičky. A tu jsem jako úplně nenatáčela, protože asi všichni víme, že jak probíhají návštěvy u babiček, nebo aspoň si myslím, že to většina lidí ví. A je to těhle zdroka, dobrý. A já jsem pak přijela domů, jen jsem si vybrala, protože já si vždycky dezinfikuju věci a prostě jako neúplně dezinfikuju a prostě uklízím, čistím a tak, aby to nebyl bordel. Jinak je za mnou úplně šílený bordel.
ale vy ho nevidíte, protože v kameře je zabraný jenom hodinný obraz a tohle světlo a já. Pak jsem si dala sprchu, protože jsem byla dost spocená, protože jsem dneska zmokla jak slepice hodněkrát. A dala jsem si moji skincare rutinu. Já vám ukážu, jaký používám produkty. Používám od značky Ziaya. To jsou moje fakt oblíbené produkty. Nevím, jestli tu značku čtu dobře, takže omlouvám se vám, jo. Jako první si vždycky setřu obličej micerálkou od Ziaya, protože jako sorry, já fakt nepotřebuji levnou skincare, protože levná skincare není vždycky ta nejlepší. A Ziaya je polská značka a příští týden jdu na její event. Já se mega těším! Prostě mega se na to těším. Vezmu vás sebou určitě a mega se prostě těším na to. Jako už se nemůžu dočkat, jo. A teprve dneska jako v sobota a je to příští týden, příští víkend, jo. Prostě tam budou mega moc vzorků určitě a bude to mega super a je to fakt moja oblíbená značka. Takže mám od ní takhle jako krásnou micerálku. Pak mám tady to mléčko. Jmenuje se to, abych vám to správně řekla, mléčný micíkel. A já ho prostě miluji. A to dávám vždycky po micerálce. Jo, ještě pak mám tonikum. Pak mám tady to okurkový tonikum, který je mega super. On má krásnou uhlazetou pleť. A je to fakt mega super, jo. A pak tady mám takhle ještě krémík. A pak tu mám ještě, co jsem si nedávala od Avonu. Já vím, jakože Avon je Avon. A všichni víme, jakože každému vyhovuje jiná značka. Ale já od Avonu miluju takovýhle krém na ruce. A podporuje to taky hodně nehty a to se mi prostě líbí. Takže si to krásně dám. A to je asi všechno z mý rutiny. A pak jsem si ještě vzala, to ukážu, od značky Mojím, nevím, jak se to čte správně, tyto krásné prostě masku pod oči. A ono je to mega super, jako ono to stálo pěkně moc peněz. Ale prostě tam toho máte strašně moc a vydrží vám to extrémně dlouho. A je to prostě pro prostě rozřáření a zbavování si různých jakože nečistot. Tady ta značka mi úplně skvěle vyhovuje, miluju to a fakt doporučuji to všem. Pak jakoby já od té Ziaya nemám úplně všechny produkty tady, protože spoustu jich mám v koupelně, ale já mám nedostatek místa. To si ze mě děláte srandu. No takže musím promazat galerii teď momentálně, ale nevadí. A takže od Ziaya mám dost prostě produktů a miluju je. Takže teď jsem si jako udělala takovou večerní rutinu a asi se teď nejspíš půjdu koukat na nějaký seriál, protože myslím, že 8:30, jo, je 8:30, takže já si jdu koukat na nějaký seriál a dám si ještě jahůdky a pak vám zase možná ozvu, možná, jo, nevím, kdy se vám zase ozvu. Předpokládám, že tohle video budu točit jakože třeba reálně do příštího týdne si myslím, jo. Protože já vždycky ty videjka točím extrémně moc dlouho, takže čau! Takže asi jste si všimli, že dneska točím v jiném pozadí trošku. Já totiž teď spěchám. Tenhle vlog dotáčím až do neděle. Doufám, že se vám líbil. Byl takovej můj první vlog, takže doufám, že vám to líbilo. Nevím, jestli se vám to líbilo, ale předpokládám, že asi tak na půl. A pokud se vám to líbilo, nezapomeňte mi hodit odběr. A pokud vás moje tvorba hodně baví, tak odběr se zvonečkem hodně by mi to pomohlo. A napište tohle secret emoji do komentářů a nebo mi napište hezký komentář. Já už dneska nemám v plánu nic dělat, co bych vám chtěla natáčet, protože se budu učit a už nic takového zajímavého, prostě taková klasická učící neděle. Takže mám teda jeden takový realistický vlogísek, takže se na něj pak běžte podívat.
Doufám, že se mi tohle video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a uvidíme se v dalším videa, takže čau! Teď nevadí.